Ve světě, kde věda odpovídá na všechny otázky, existuje místo, kde každá odpověď rodí 10 nových záhad. Egypt, země písečných bouří a šepotu dávných bohů, ukrývá tajemství tak hluboká, že moderní přístroje před nimi zůstávají němé. Písky času nezakryly jen monumenty faraonů, ale i znalosti, které by mohly změnit vše, co si myslíme, že víme o naší historii. Představte si stavbu tak dokonalou, že by i s dnešní technologií bylo téměř nemožné ji zopakovat. Velká pyramida v Gíze, monument, který stojí na svém místě již více než 4500 let. Kolos, který přežil zemětřesení, války, plenění a čas sám. Je to stavba, která byla nejdelší dobu historie lidstva nejvyšší stavbou na světě. A přesto nám stále uniká, jak přesně byla postavena. Severní strana pyramidy je zarovnána k pravému geografickému severu s přesností 2,5 úhlové minuty. Pro představu, je to přesnější než zarovnání observatoře v Greenwichi postavené o 4,5 tisíce let později s pomocí dalekohledů a moderních nástrojů. Jak je to možné? Poměr obvodu základny k dvojnásobné výšce pyramidy dává hodnotu čísla π. Stavitelé znali tuto matematickou konstantu 1000 let předtím, než ji objevili řečtí matematici. Náhoda? Sotva. Váha pyramidy, odhadovaná na 6 milionů tun, je taková, že by bylo potřeba položit téměř 2,5 tisíce kamenných bloků denně, aby byla dokončena za 20 let, jak tvrdí oficiální historie. To znamená jeden blok každé 2 minuty, 10 hodin denně, bez jediného dne odpočinku. Mnoho bloků váží mezi 2 a 15 tunami, některé dokonce 70 tun. Nejsou jen přesně opracované, ale také dokonale spojené, s mezerami tak úzkými, že mezi ně nelze vsunout ani list papíru. Moderní stavební společnosti by měly potíže dosáhnout takové přesnosti i s dnešními technologiemi. Jak to dokázali bez elektrických nástrojů, bez ocelových dlátek, bez jeřábů nebo nákladních vozů? Oficiální vysvětlení mluví o nakloněných rovinách, páce a hrubé síle tisíců dělníků. Ale je to opravdu tak jednoduché? Uvnitř pyramidy se nachází síť chodeb a komor s takovou přesností, že moderní inženýři žasnou. Velká galerie stoupá pod úhlem 26 stupňů s přesností na setiny stupně po celé své délce. Jak docílili takové přesnosti bez laserových nivelačních přístrojů? Ve vápencových blocích Velké pyramidy byly nalezeny stopy povstání, které vykazují charakteristiky strojního obrábění. Spirálovité rýhy na vstaných otvorech naznačují, že nástroj pronikal kamenem rychlostí 500krát větší, než by bylo možné s ručními nástroji. Některé otvory mají dokonce zakřivení, což by bylo nemožné vytvořit primitivními nástroji. Z pyramid vyzařuje energie. Ne v ezoterním smyslu, ale doslova. Měření ukazují, že pyramidy generují nebo usměrňují elektromagnetické pole, které je silnější na vzcholu. Vědci nemají jasné vysvětlení tohoto jevu. Akustické vlastnosti královy komory jsou tak neobyčejné, že vytvářejí rezonanci přesně na frekvenci 432 Hz, což je frekvence spojovaná s harmonickými vlastnostmi vesmíru a lidského vědomí. Náhoda? Nebo záměrný design? Šachty vedoucí z královy komory míří přesně na specifické hvězdy na obloze v době stavby pyramidy. Tyto šachty nejsou přístupné a nemají praktický účel. Proč je tedy stavitelé vytvořili s takovou přesností? Nejnovější výzkumy odhalily dutiny a komory, o kterých jsme donedávna nevěděli. Co dalšího ještě pyramidy skrývají? Jaké znalosti jsme ztratili v proudu času? Co když pravda o egyptských pyramidách je mnohem znepokojivější, než si kdokoliv z nás dokáže představit? Odebírejte náš kanál, abyste nepřišli o žádný z našich dokumentů, které odhalují to, co jiní skrývají. Připojte se k tisícům diváků, kteří s námi hledají pravdu, kterou mnozí nechtějí slyšet, ale kterou všichni potřebujeme znát. Pyramidy v Gíze jsou jiné za svítání. Vzduch je chladnější, čistší a písek ještě nestačil absorbovat žár slunce. V tomto okamžiku, když přavní paprsky objímají východní stěnu Velké pyramidy, člověk cítí cosi nevyslovitelného. Je to moment, kdy se minulost a přítomnost prolínají v tiché harmonii. Stojíme na náhorní plošině, jejíž historie sahá dále než lidská paměť. Tiché svědky času, které přežily více než 4500 let, se tyčí před námi. Některé kameny jsou omleté větrem a pískem do téměř sametové hladkosti. Jiné si zachovaly ostré hrany, jako by byly opracovány teprve včera.
Francouzský matematik astronom Jean-François Champollion, který rozluštil hieroglyfy pomocí rosecké desky, údajně prohlásil při pohledu na pyramidy: není možné popsat pocity, které ve vás vyvolává pohled na tyto kolosy. Žádný popis, žádný obraz vám nemůže zprostředkovat to, co cítíte, když stojíte v jejich stínu. Velká pyramida byla postavena, podle oficiálního výkladu, jako hrobka faraona Chufua, vládce 4. dynastie Staré říše Egypta. Jeho vláda je datována přibližně do období 2500 let před naším letopočtem. Je to doba, kdy většina světa žila v primitivních podmínkách, kdy Evropa neznala ani kolo, kdy Británie byla domovem kmenových společenství stavějících jen jednoduché kamenné kruhy. Napoleonova expedice do Egypta na konci 18. století přinesla první moderní vědecký zájem o tyto monumenty. Když Napoleon Bonaparte stanul před pyramidami, údajně pronesl k svým vojákům: vojáci, z vrcholků těchto pyramid na vás schlíží 40 století. Ve skutečnosti jich bylo téměř 50, ale ani vojevůdce takového formátu nedokázal plně docenit hloubku času, která je od stavitelů dělila. Velká pyramida měla původně výšku 146 metrů a základnu o délce strany 230 metrů. Její původní obložení z bílého vápence, nyní dávno odstraněné a použité na stavby Káhiry, způsobovalo, že se pyramida leskla jako obrovský drahokam a byla viditelná i z pohoří Sinaj. Tato obrovská stavba byla složena z více než 2 300 000 kamenných bloků. Každý blok vážil v průměru 2,5 tuny, ale mnohé z nich byly mnohem těžší. Bloky byly vytěženy v lomech vzdálených desítky kilometrů a dopraveny na místo bez použití kola, bez kladkostrojů, bez hydraulických zařízení, které známe dnes. Jak? Nikdo neví s jistotou. Preciznost, s jakou jsou tyto bloky poskládány, je ohromující. Šířka spár mezi jednotlivými bloky je často menší než 0,5 milimetru. Horizontální řady jsou vyrovnány s takovou přesností, že odchylka na celou základnu, měřící více než 900 metrů po obvodu, je pouhých několik centimetrů. Moderní stavby takové přesnosti dosahují jen s použitím laserů a počítačově řízených přístrojů. Vnitřní struktura pyramidy je stejně pozoruhodná. Vstupní chodba klesá pod úhlem 26 stupňů a 30 minut do nitra pyramidy. Tato chodba je tak přesně rovná, že astronomové 19. století ji používali jako pozorovatelnu pro hvězdy procházející meridiánem. Vzestupná chodba pokračuje stejným úhlem, ale opačným směrem, než ústí do majestátní velké galerie. Tento prostor, dlouhý 47 metrů, se zužuje vzhůru v 7 překrývajících se vrstvách, vytvářejících falešnou klenbu. Akustika tohoto prostoru je tak dokonalá, že šepot na jednom konci je slyšet na druhém. Králova komora, cíl této cesty vzhůru, je místnost vybudovaná celá z červené žuly. Žulové bloky, z nich jsou stěny složeny, váží každý kolem 70 tun. Byly přepraveny z lomů vzdálených více než 800 kilometrů v Asuánu. Některé z nich jsou tak přesně opracované, že mezi ně nelze vsunout ani žiletku. Strop komory je tvořen 9 obrovskými monolitickými trámy, každý vážící více než 50 tun. Nad touto komorou je 5 odlehčovacích dutin, které přenášejí váhu horních částí pyramidy mimo strop komory. Tyto dutiny byly objeveny až v roce 1836. V Králově komoře se nachází jediný předmět, žulový sarkofág bez víka. Je zajímavé, že tento sarkofág je mírně větší než dveře do komory, což znamená, že musel být umístěn do místnosti během stavby, nikoli po jejím dokončení. Nikdy v něm nebyly nalezeny žádné lidské ostatky. Vzduch v pyramidě má zvláštní vůni, směs prachu, kamene a něčeho nevysvětlitelného, co by se dalo popsat jako vůně času samotného. Teplota uvnitř zůstává konstantní kolem 20 stupňů Celsia, bez ohledu na venkovní podmínky. Je to přirozený důsledek tepelných vlastností kamene nebo záměrný design? Když člověk stojí v tichu Královy komory, daleko od ruchu turistů, může téměř cítit tíhu staletí. Je to místo, kde čas plyne jinak, kde se minulost zdá být blíže než přítomnost. Druhá pyramida v komplexu, připisovaná faraonu Chefrenovi, synu Chufua, je jen o něco menší než Velká pyramida. Na jejím vrcholu se zachovala část původního vápencového obložení. Třetí pyramida, nejmenší z trojice, byla postavena pro faraona Menkourea. Tyto 3 pyramidy jsou dokonale zarovnány se souhvězdím Orion, což je další záhada, kterou moderní věda těžko vysvětluje. Před pyramidami leží velká sfinga,
záhadný monument s tělem lva a lidskou hlavou. Sfinga je orientována přesně k východu, takže hledí na vycházející slunce v den jarní rovnodennosti. Mnohé indicie naznačují, že Sfinga je starší než pyramidy, možná mnohem starší. Geolog Robert Schoch z Bostonské univerzity zkoumal erozi na těle Sfingy a došel k závěru, že musela být vystavena silným dešťům po dlouhou dobu. Problém je v tom, že oblast Gízy je pouští již více než 5000 let. To by znamenalo, že Sfinga musela být vytesána v době, kdy bylo v Egyptě výrazně vlhčí klima, tedy před 7 až 9 tisíci lety. Pokud by tato teorie byla pravdivá, znamenalo by to, že Sfinga je nejméně o 2000 let starší než nejstarší známé monumentální stavby starověkého Egypta. Kdo ji tedy vytesal? A proč oficiální egyptologie tuto teorii odmítá? S každým novým výzkumem, s každým novým objevem se rodí více otázek než odpovědí. Pyramidy a Sfinga stojí jako němí svědkové času, odmítající prozradit svá tajemství. Přesto nejsou zcela tiché. Pro ty, kteří jsou ochotni naslouchat, vypráví příběh, který se výrazně liší od toho, co nás učí v učebnicích historie. Když slunce stoupá výše na oblohu a rozpálený vzduch začíná vibrovat nad pískem, pyramidy mění svůj vzhled. Stíny se zkracují a kontury se stávají ostřejšími. Je to, jako by tyto monumenty existovaly ve dvou světech současně, v tom našem a v nějakém jiném, který nám zůstává skrytý. A možná právě v tom spočívá jejich největší tajemství. Nejsou to jen stavby z kamene, ale brány do jiného způsobu vnímání reality, do způsobu myšlení a chápání světa, který jsme jako civilizace dávno ztratili, ale po kterém v hloubi duše stále toužíme. Záhadné aspekty egyptské civilizace se neomezují pouze na pyramidy v Gíze. Napříč celým Egyptem nacházíme monumenty, artefakty, které vyvolávají podobné otázky a prohlubují tajemství této dávné civilizace. Chrám v Abydosu, zasvěcený bohu Osirisovi, skrývá jednu z nejkontroverznějších záhad egyptské archeologie. Na jednom z překladů v chrámu se nachází hieroglyfy, které připomínají moderní technologie. Při bližším pohledu lze rozeznat tvary nápadně podobné helikoptéře, ponorce, vznášedlu a dokonce něčemu, co připomíná letadlo. Oficiální egyptologie tyto rytiny vysvětluje jako výsledek překrývání různých nápisů a eroze, která vytvořila tyto náhodné tvary. Ale je to opravdu tak jednoduché? Rytiny jsou překvapivě detailní a ucelené. Vztulník má jasně rozpoznatelné rotorové listy, ponorka má charakteristický tvar svěží, letadlo má křídla a okasní plochy. Pokud jsou tyto obrazce skutečně jen náhodným překrytím různých hieroglyfů, proč vytvářejí právě obrazy moderních dopravních prostředků? Skeptici argumentují, že lidská mysl má tendenci hledat známé tvary v náhodných vzorech. Ale pokud by šlo jen o pareidolii, podobný jev, jako když vidíme tváře v mracích, proč tyto obrazce vidí stejně lidé z různých kultur a s různým vzděláním? Ještě záhadnější je Serapeum v Sakkáře, podzemní komplex chodeb a komor obsahující 22 obrovských sarkofágů z jednoho kusu žuly nebo dioritu. Každý z těchto sarkofágů váží mezi 70 a 90 tunami. Jsou opracované s takovou přesností, že jejich vnitřní i vnější povrchy jsou dokonale hladké a rovné, s pravými úhly a přesnými rozměry. Oficiální vysvětlení říká, že sarkofágy sloužily k pohřbívání posvátných býků a pisů. Ale proč by někdo vynakládal takové enormní úsilí na vytvoření tak precizních sarkofágů pro zvířata? A jak byly tyto obrovské monolity transportovány úzkými chodbami do podzemních komor? Vnitřní povrchy sarkofágů jsou opracovány s přesností, kterou by bylo obtížné dosáhnout i s moderními nástroji. Rohy jsou dokonale pravoúhlé, stěny dokonale rovné. Některé z nich mají stopy po obráběcích nástrojích, které se spirálovitě stáčejí kolem vyvrtaných otvorů. Takové stopy by mohly vzniknout pouze při použití vysokorychlostních mechanických nástrojů, nikoli primitivními měděnými dláty a kladivy. Christopher Dunn, bývalý inženýr leteckého průmyslu, provedl měření těchto sarkofágů a zjistil, že jejich rovinnost a pravoúhlost je v tolerancích, které bychom očekávali od moderního strojního obrábění, nikoli od ručního opracování. Pokud staří Egypťané neměli mechanické nástroje, jak dokázali dosáhnout takové přesnosti? V chrámu Hathor v Dendeře se nachází další záhadný reliéf, známý jako denderská žárovka. Rytina zobrazuje něco, co nápadně připomíná moderní žárovku s vláknem. Uvnitř baňky je znázorněna vyjnitá linie připomínající vlákno,
a celý objekt je připojen k něčemu, co vypadá jako elektrický kabel vedoucí k jakémusi generátoru. Vedle této rytiny jsou hieroglyfy popisující, že Dajet pilíš podpírá nebe. Dajet pilíš je starověký egyptský symbol stability, často spojovaný s bohem Osirisem. Na reliéfu je zobrazen, jak podpírá prodlouženou baňku, zatímco postava kněze stojí vedle, jako by obsluhovala toto zařízení. Nejzajímavější je, že v podzemních prostorách egyptských chrámů a hrobek nebyly nikdy nalezeny stopy sazí, které by naznačovaly používání pochodní nebo olejových lamp. Jak tedy Egypťané osvětlovali tyto prostory při vytváření nádherných maleb a reliéfů, které pokrývají stěny? Mohli skutečně znát princip elektrického osvětlení? Tato teorie dostává na věrohodnosti, když uvážíme takzvanou bagdátskou baterii, nalezenou v Iráku, která pochází z partského období kolem 200 let před naším letopočtem. Je to hliněná nádoba obsahující měděný válec a železnou tyč, které mohly fungovat jako jednoduchý galvanický článek. Experimenty s replikami prokázaly, že takové zařízení může generovat elektrické napětí kolem 1 voltu. Pokud existovala taková technologie v partské říši, je možné, že podobné znalosti měli již staří Egypťané o 2000 let dříve? A pokud ano, jak tyto znalosti získali? V chrámu v Luxoru se nacházejí hieroglyfy popisující používání elektrického osvětlení. Text hovoří o svítilnách napájených neviditelnou silou a o lampách, které hoří věčně bez oleje. Mohlo by jít o metaforický popis nebo o skutečnou technologii, kterou jsme znovu objevili až v moderní době? Další záhadou jsou takzvané světelné tuby v některých egyptských chrámech. Jsou to úzké šachty vedoucí ze střechy do uzavřených vnitřních prostor, které jsou zakončeny leštěnými kovovými plochami. Tyto šachty mohly sloužit jako primitivní světlovody, přivádějící sluneční světlo hluboko do chrámu. Ale jak Egypťané přišli na princip odrazových vlastností světla, který vyžaduje poměrně pokročilé znalosti optiky? Historické záznamy přinášejí další otázky. Arabští cestovatelé, kteří navštívili Egypt v 9. a 10. století, popisují světla, která nikdy neuhasínají v některých chrámech. Byzantský historik Prokopios v 6. století píše v magických lampách v egyptských chrámech, které nepotřebují olej ani knot a přesto svítí jasným světlem. Mohly být tyto zprávy založeny na skutečných pozorováních nějaké neznámé technologie? Nebo šlo jen o legendy a přehánění? Ještě záhadnější jsou archeologické nálezy, které se zdají být mimo svůj čas. V roce 1933 byly při vykopávkách v Sakkáře nalezeny dřevěné modely něčeho, co připomíná moderní kluzáky. Tyto předměty, uložené nyní v Egyptském muzeu v Káhiře, mají aerodynamický tvar, stabilizační plochy a jasně vyznačenou kabinu. Oficiální vysvětlení říká, že jde o modely ptáků nebo rituální předměty. Ale když letečtí inženýři vytvořili zvětšené repliky těchto modelů a vybavili je jednoduchým motorem, zjistili, že jsou schopné letu. Jejich aerodynamické vlastnosti jsou překvapivě dobré, s vyváženým těžištěm a správně umístěnými nosnými plochami. Jak mohli staří Egypťané vytvořit modely s takovými vlastnostmi bez znalosti principů aerodynamiky? A proč by vůbec vytvářeli modely létajících strojů, pokud neměli koncept letectví? V Egyptském muzeu v Káhiře se nachází artefakt známý jako sakkárský pták. Je to malý dřevěný předmět ve tvaru ptáka, nalezený v hrobce ze 3. dynastie. Na rozdíl od tradičních egyptských zobrazení ptáků má tento model rovné, horizontální křídla a vertikální okasní plochu, připomínající spíše moderní letadlo než ptáka. Egyptologové tvrdí, že jde jen o stylizované zobrazení ptáka, možná sokola. Ale proč by umělci, kteří dokázali s obdivuhodnou přesností zachytit anatomii různých zvířat, vytvořili tak nepřirozený model ptáka? A proč má tento model aerodynamické vlastnosti, které by neměly žádný smysl, pokud by šlo jen o dekorativní předmět? Dalším záhadným artefaktem je takzvaný Dendera Zodiak, kruhový basreliéf z chrámu v Dendeře. Tento astronomický diagram zobrazuje nebeskou klenbu s postavami reprezentujícími souhvězdí a planety. Co je na něm zvláštní, je přesnost, s jakou zachycuje pozice hvězd, které odpovídají konfiguraci oblohy kolem roku 10 500 před naším letopočtem. Pokud tento zodiak skutečně zachycuje oblohu z tohoto období, znamenalo by to, že Egypťané buď měli astronomické záznamy sahající více než 8 000 let do minulosti,
nebo že samotný chrám je mnohem starší, než se oficiálně uvádí. Obě možnosti zpochybňují konvenční chronologii starověkého Egypta. Další problematickou oblastí je mizení technologií. Pokud Egypťané skutečně ovládali pokročilé techniky obrábění kamene, optiky nebo dokonce elektřiny, proč tyto znalosti zmizely? Proč nevidíme postupný vývoj těchto technologií, ale spíše jejich náhlé objevení se v pilně rozvinuté formě a poté stejně náhlé zmizení? Jedním z možných vysvětlení je, že tyto technologie byly omezeny na úzkou kastu kněží nebo řemeslníků, kteří střežili svá tajemství a nepředávali je širší veřejnosti. Když tato kasta z nějakého důvodu vymřela nebo ztratila své postavení, znalosti mohly být ztraceny. Jiná teorie navrhuje, že Egypt mohl být dědicem ještě starší, dosud neobjevené civilizace, která tyto technologie vyvinula. Egypťané by tak používali znalosti, které sami pilně nechápali, což by vysvětlovalo, proč je nedokázali dále rozvíjet nebo zachovat pro budoucí generace. Napříč dynastiemi staré, střední a nové říše vidíme znepokojivý vzorec. Nejstarší monumenty, jako Velká pyramida nebo Sfinga, vykazují nejvyšší úroveň přesnosti a technologické vyspělosti. Pozdější stavby, přestože jsou často větší a okázalejší, nedosahují stejné technické dokonalosti. Je to, jako by Egypt nezačínal jako primitivní společnost, která postupně rozvíjela své technologie, ale spíše jako společnost, která zdědila pokročilé znalosti, které postupně upadaly a byly zapomenuty. Tento vzorec je v přímém rozporu s naším chápáním lidského pokroku jako lineárního vývoje od jednoduchého ke složitému. Ale co když historie lidstva není přímá linie, ale spíše série vzestupů a pádů, cyklů vývoje a úpadku? Záhada starověkého Egypta není jen otázkou, jak byly postaveny pyramidy nebo vytvořeny precizní artefakty. Je to hlubší otázka o povaze lidského poznání a civilizace samotné. Je to výzva našemu chápání vlastní historie a našeho místa v proudu času. Když stojíme tváří v tvář nevysvětlitelným aspektům starověkého Egypta, otevírá se prostor pro spekulace, které přesahují hranice konvenční archeologie. Mnohé z těchto teorií jsou akademickou obcí odmítány jako fantasie, ale některé nabízejí překvapivě koherentní vysvětlení záhad, které jsme popsali. Jedna z nejkontroverznějších teorií je hypotéza o starověkých astronautech, která navrhuje, že pokročilé civilizace z jiných hvězdných systémů navštívily Zemi v dávné minulosti a ovlivnili vývoj lidských kultur. Zastánci této teorie poukazují na hieroglyfy zobrazující bytosti s nelidskými rysy, jako jsou prodloužené lebky nebo nepřirozeně velké oči. V chrámu v Abydosu se nachází reliéf zobrazující bytost s velkou hlavou a velkýma očima, která jakoby vystupovala z nějakého technologického zařízení. Oficiální egyptologie tyto obrazy interpretuje jako symbolická zobrazení bohů, ale co když jde o doslovné zobrazení mimozemských návštěvníků? Egyptské texty hovoří o bytostech zvaných Šemsu Hor, následovníci Hora, kteří přišli z hvězd a přinesli civilizaci. Popisují je jako vyšší, s bledou pletí a pokročilými znalostmi matematiky, astronomie a stavitelství. Mohly být tyto bytosti skutečnými mimozemskými návštěvníky, nikoli mytologickými postavami? Starověké texty z celého světa, od sumerských tabulek po indické védy, obsahují podobné příběhy o bozích, kteří sestoupili z nebe a učili lidi zemědělství, stavitelství a dalším dovednostem. Je pozoruhodné, jak konzistentní jsou tyto příběhy napříč kulturami, které spolu neměly žádný známý kontakt. Další zajímavá teorie se týká možné existence vyspělé předpotopní civilizace. Podle této hypotézy existovala před koncem poslední doby ledové vyspělá globální kultura, která byla zničena sérií kataklizmatických událostí přibližně kolem roku 9500 před naším letopočtem. Geologické důkazy ukazují, že v tomto období došlo k prudkému vzestupu hladiny moří, když se roztály ledové příkrovy pokrývající severní polokouli. Hladina světových oceánů stoupla o více než 100 metrů, což by zaplavilo velké pobřežní oblasti, kde by se pravděpodobně soustředila předpokládaná vyspělá civilizace. Platon ve svých dialozích Timeios a Kritias popisuje vyspělou civilizaci Atlantidy, která byla zničena přírodní katastrofou. Dlouho považovaný za pouhý mýtus, Platonův příběh obsahuje pozoruhodně specifické detaily o geografii, technologiích a společenské struktuře Atlantidy. Co když Egypt nebyl kolébkou civilizace, ale spíše dědicem mnohem starší kultury? Přeživší z této hypotetické předpotopní civilizace by mohli přinést své znalosti do údolí Nilu a položit základy toho, co známe jako starověký Egypt.
To by vysvětlovalo, proč nejstarší egyptské monumenty jsou nejdokonalejší, zatímco pozdější stavby vykazují postupný úpadek kvality. Nebyla to civilizace ve vzestupu, ale kultura pomalu ztrácející znalosti zděděné od svých předků. Sfinga, jejíž geologické stáří je předmětem intenzivních debat, by mohla být pozůstatkem této předpotopní éry. Stopy vodní eroze na jejím těle naznačují, že byla vystavena dlouhým obdobím silných dešťů, které v Egyptě nebyly běžné po více než 7000 let. Některé teorie jdou ještě dále a navrhují, že staří Egypťané mohli ovládat nyní zapomenuté kvantové principy nebo formy energie, které moderní věda teprve začíná objevovat. Mohlo by to vysvětlit, jak dokázali přesouvat, opracovávat obrovské kamenné bloky s takovou přesností. Edward Lead Skalnin, který sám postavil korálový hrad na Floridě v 30. letech 20. století, tvrdil, že objevil tajemství starověkých stavitelů týkající se levitace těžkých kamenů. Přestože byl jen negramotným přistěhovalcem bez formálního vzdělání, dokázal sám manipulovat s mnohatunovými bloky korálového vápence bez pomoci moderní techniky. Když se ho ptali na jeho metody, odpovídal krypticky, že rozumí zákonům váhy a páky a že zná tajemství, jak stavěli pyramidy. Zemřel, aniž by své metody plně odhalil, ale zanechal po sobě podivné zařízení, které podle některých mohlo využívat principy elektromagnetismu k manipulaci s hmotou. Je možné, že staří Egypťané znali podobné principy? Mohli využívat nějakou formu akustické levitace, která používá zvukové výjiny k vytvoření stojatého výjinění, které dokáže nadnášet těžké předměty? Současné experimenty s akustickou levitací dokázaly nakvednout malé předměty pomocí ultrazvuku, ale teorie naznačují, že se správnou frekvencí a intenzitou by mohlo být možné levitovat i větší objekty. Starověké texty hovoří o magických slovech nebo zvucích, které dokázaly rozechvět kameny, až se vznášely ve vzduchu. Byly tyto příběhy založeny na skutečné technologii využívající zvukové vibrace? Další fascinující spekulací je možnost, že pyramidy byly ve skutečnosti něčím jiným než hrobkami. Vzhledem k tomu, že v Velké pyramidě nikdy nebyly nalezeny žádné lidské ostatky ani typické pohřební předměty, nabízí se otázka, k čemu vlastně sloužila. Některé teorie navrhují, že pyramidy mohly fungovat jako generátory energie. Granit, ze kterého je vyrobena králova komora, obsahuje křemen, který má piezoelektrické vlastnosti. To znamená, že generuje elektrické napětí při mechanickém namáhání. Vápencové obložení pyramidy by mohlo sloužit jako izolant. Tekoucí voda pod pyramidou by mohla vytvářet vibrace, které by se přenášely na granitové bloky, generující tak elektrické pole. Měření skutečně prokázala, že pyramidy koncentrují elektromagnetickou energii ve svých vnitřních komorách a na vzcholu. Je to jen náhoda nebo záměrný design? Jiná teorie navrhuje, že pyramidy mohly sloužit jako zařízení pro zachycování a usměrňování kosmické energie nebo interakci s zemským magnetickým polem. Zajímavé je, že pyramidy jsou postaveny nad podzemními vodními zdroji a na místech s významnou geologickou aktivitou, což by mohlo zesilovat takové energetické efekty. Britský inženýr Christopher Dunn přišel s teorií, že Velká pyramida mohla být ve skutečnosti elektrárnou využívající principy rezonance a piezoelektrického efektu. Podle jeho analýzy vnitřní struktura pyramidy vykazuje charakteristiky záměrného průmyslového designu, nikoli náboženské symboliky. Pod egyptskou plošinou se nachází rozsáhlý systém podzemních tunelů a komor, z nichž mnohé zůstávají neprozkoumané. Podle některých teorií tyto podzemní prostory mohly sloužit jako součást většího technologického komplexu, možná spojeného s funkcí pyramid. V roce 2010 byly pomocí mikrogravitometrických měření objeveny dosud neznámé dutiny pod Sfingou a v okolí pyramid. Oficiální expedice do těchto prostor však zatím nebyly povoleny, což přiživuje spekulace o tom, co by tam mohlo být nalezeno. Některé esoterické tradice tvrdí, že pod Gízou se nachází tajná knihovna obsahující záznamy dávné civilizace, včetně technologických znalostí a historických dokumentů. Tato myšlenka byla populární mezi mystiky již od středověku a přetrvává dodnes. Edgar Cayce, známý americký jasnovidec, předpověděl v roce 1932, že pod pravou přední tlapou Sfingy bude nalezena síň záznamů obsahující artefakty a dokumenty z Atlantidy. Přestože oficiální vykopávky nic takového neodhalily, georadarové snímky skutečně ukazují anomálie v těchto místech. Další záhadou jsou takzvané baterie z Bagdádu,
starověké galvanické články, které mohly produkovat elektřinu. Přestože byly nalezeny v Iráku, ne v Egyptě, dokazují, že znalost elektřiny mohla existovat ve starověkém světě. Mohli Egypťané mít podobnou technologii? Některé z nejodvážnějších spekulací se týkají možné manipulace s časem a prostorem. Hieroglyfy v některých chrámech popisují rituály, při kterých kněží údajně dokázali ohýbat čas nebo cestovat mezi hvězdami. Většina egyptologů tyto texty interpretuje jako metaforické nebo náboženské. Ale co když popisují skutečné technologie? Moderní fyzika uznává, že čas a prostor jsou relativní a mohou být ovlivněny gravitací a rychlostí. Obecná teorie relativity předpovídá možnost časoprostorových zakřivení a teoretických červých děr. Mohli staří Egypťané intuitivně chápat některé z těchto principů a vyvinout metody jejich praktického využití? Je pozoruhodné, že mnoho mytologických příběhů z Egypta popisuje události, které by dnes mohly být interpretovány jako relativistické efekty nebo kvantové jevy. K cestování bohů by mohlo být popisem technologie, kterou současná věda teprve začíná teoreticky zkoumat. Tyto spekulace mohou znít jako science fiction, ale historie nás učí, že mnohé, co bylo kdysi považováno za fantazii, se později ukázalo jako skutečnost. Vzpomeňme si, že Jules Verne psal o cestě na Měsíc více než 100 let předtím, než se stala realitou. Možná nejsme pávní technologicky vyspělou civilizací na této planetě. Možná nejsme ani jedinou inteligentní formou života ve vesmíru. A možná, jen možná, se stopy těchto dávných znalostí dochovaly v kamenech a textech starověkého Egypta, čekající na to, až je budeme schopni skutečně pochopit. Konvenční egyptologie, jako každá vědecká disciplína, funguje v rámci určitého paradigmatu. Toto paradigma definuje, jaké otázky jsou považovány za legitimní, jaké důkazy jsou akceptovatelné a jaké závěry jsou přípustné. Problém nastává, když se objeví důkazy nebo pozorování, které do tohoto paradigmatu nezapadají. Oficiální vysvětlení stavby pyramid je založeno na představě tisíců dělníků používajících primitivní nástroje, nakloněné roviny a hrubou sílu. Tato teorie byla poprvé formulována v 19. století, kdy moderní archeologie teprve vznikala a přetrvává s minimálními změnami dodnes. Profesor Mark Lehner, přední egyptolog specializující se na Gízskou plošinu, strávil desetiletí studiem pyramid a jejich okolí. Podle jeho výzkumů byla Velká pyramida postavena přibližně za 20 let pracovní silou čítající asi 10 000 mužů. Tito dělníci byli organizováni do skupin a směn, žili ve speciálně vybudovaném dělnickém městě a byli placeni a dobře živeni, nikoli otroci, jak se dříve předpokládalo. Kamenné bloky byly podle oficiální teorie vytěženy pomocí měděných dlát a tvitších kamenných nástrojů. Byly transportovány na dřevěných saních přes pouštní písek zvlhčený vodou pro snížení tření. Na staveniště byly vytaženy po nakloněných rovinách postavených z hlíny a kamení. Tento scénář však naráží na několik zásadních problémů. Za prvé, měděná dláta jsou příliš měkká na opracování tvrdých kamenů jako žula nebo diorit. Experimenty ukázaly, že by se rychle otupila a zdeformovala. Pokud byly používány, musely by být neustále ostřeny nebo vyměňovány, což by vyžadovalo obrovské množství mědi a pracovní síly jen na údržbu nástrojů. Za druhé, nakloněné roviny, které by umožnily vytažení kamenů do výšky 146 metrů, by musely být enormně dlouhé a masivní. Žádné archeologické důkazy o takových strukturách nebyly nalezeny. A pokud by existovaly, jejich stavba by vyžadovala téměř stejné množství materiálu a práce jako samotná pyramida. ZAT3, přesnost, s jakou jsou bloky opracovány a umístěny, daleko přesahuje to, co by bylo možné dosáhnout primitivními nástroji. Některé bloky jsou spojeny s přesností, která se měří v desetinách milimetru. Dosažení takové přesnosti by vyžadovalo nástroje a měřicí zařízení, které podle oficiální historie v té době neexistovaly. Moderní pokusy o replikaci starověkých technik opracování kamene přinesly smíšené výsledky. V roce 2017 tým japonských kameníků pokusil vyřezat malý vápenec pomocí replik starověkých měděných nástrojů. Po několika hodinách intenzivní práce dokázali odstranit jen malé množství kamene a nástroje byly silně opotřebované. Podobně, experimenty s přesouváním mnohatunových bloků na dřevěných saních ukázaly, že by to bylo technicky možné, ale enormně náročné na pracovní sílu a čas.
Přesunutí jediného dvoutunového bloku na vzdálenost několika set metrů by vyžadovalo desítky lidí a trvalo by hodiny. Další problém je logistický. Pokud pyramida obsahuje přibližně 2 300 000 bloků a byla postavena za 20 let, znamená to, že muselo být položeno průměrně 300 bloků denně, každý den, bez přestávky. To znamená jeden blok každé 2 minuty během 10hodinového pracovního dne. Tento výpočet nebere v úvahu čas potřebný na těžbu bloků, jejich transport, opracování a přípravu. Realistický odhad by byl spíše v řádu desítek bloků denně, což by znamenalo, že stavba by trvala stovky let, nikoli 20. Egyptologové argumentují, že na stavbě pracovali tisíce lidí současně v různých částech pyramidy. Ale to vytváří další logistický problém, jak koordinovat takové množství pracovníků bez moderních komunikačních prostředků a jak zajistit přesnost celé struktury. Oficiální věda také nemá uspokojivé vysvětlení pro to, jak Egypťané dokázali zvednout 80-tunové žulové bloky do výšky 60 metrů, kde se nachází králova komora. Žádný známý starověký stroj by to nedokázal. Egyptolog Dr. Zahi Hawass, bývalý ministr pro památky Egypta, přiznal v rozhovoru pro National Geographic, že existují určité aspekty stavby pyramid, které stále nedokážeme pilně vysvětlit. Ale to neznamená, že musíme hledat mimořádná vysvětlení. Znamená to pouze, že musíme pokračovat ve výzkumu. Tento postoj ilustruje typickou reakci oficiální vědy na anomálie, které nezapadají do přijatého paradigmatu. Místo toho, aby byly tyto anomálie považovány za důkaz zpochybňující paradigma samotné, jsou brány jako prozatímní mezery ve znalostech, které budou časem zaplněny. Historie vědy však ukazuje, že když se anomálie hromadí a stávají se příliš nápadnými, může dojít k takzvanému posunu paradigmatu, jak ho popsal filozof vědy Thomas Kuhn. Staré vysvětlení je nahrazeno novým, které lépe odpovídá pozorovaným faktům. Mohla by egyptologie stát na prahu takového posunu paradigmatu? Možná ano, ale institucionální odpor je značný. Akademické kariéry, financování výzkumu a prestižní pozice závisí na udržování současného konsenzu. Dr. Robert Schoch, geolog z Bostonské univerzity, zažil tento odpor na vlastní kůži, když předložil důkazy o tom, že sfinga je mnohem starší, než se oficiálně uznává. Jeho geologická analýza eroze na těle sfingy ukázala, že musela být vystavena dlouhodobým silným dešťům, které v oblasti Gízy nebyly běžné po více než 7000 let. Jeho výzkum byl publikován v recenzovaných geologických časopisech a je považován za solidní z hlediska metodologie. Přesto byl egyptologickou komunitou téměř jednotně odmítnut. Proč? Protože zpochybňuje základní chronologii starověkého Egypta, podle které žádná monumentální architektura neexistovala před 3500 lety před naším letopočtem. Christopher Dunn, strojní inženýr s mnohaletou praxí v přesném obrábění, provedl podrobná měření sarkofágu v Králově komoře a zjistil, že jeho vnitřní povrchy jsou dokonale rovné a pravoúhlé, s přesností, která by vyžadovala moderní obráběcí stroje. Jeho nálezy byly publikovány v technických časopisech, ale egyptology jsou ignorovány. Dr. John Anthony West, nezávislý egyptolog a autor několika knih o starověkém Egyptě, poukázal na to, že mnohé egyptské reliéfy zobrazují dělníky používající pokročilé nástroje, které vypadají jako mechanické vtačky, soustruhy a pily. Tyto reliéfy jsou v muzeích, každý je může vidět, ale v oficiálních průvodcích a publikacích jsou buď ignorovány, nebo interpretovány jako rituální předměty. Podobný vzorec vidíme u dalších záhadných aspektů starověkého Egypta. Když nelze anomálii ignorovat, je reinterpretována tak, aby zapadala do přijatého paradigmatu. Když to není možné, je marginalizována jako nevýznamná kuriozita. Výmluvným příkladem je takzvaná denderská žárovka. Tento reliéf z chrámu v Dendeře jasně zobrazuje něco, co připomíná moderní žárovku s vláknem uvnitř baňky. Standardní egyptologická interpretace říká, že jde o symbolické zobrazení lotosu a hada, dva běžné egyptské symboly. Ale proč by umělci zobrazovali tyto známé symboly tak neobvyklým způsobem? A proč reliéf obsahuje hieroglyfy, které se překládají jako dar světla? Pokud by byla nalezena podobná rytina kdekoliv jinde, v kontextu moderní civilizace, nikdo by nepochyboval, že zobrazuje elektrickou žárovku. Je to jen naše předpojatost o technologických schopnostech starověkých civilizací,
která nám brání přijmout nejzřejmější interpretaci. Doktor James Harrell, profesor geologie na Tolecké univerzitě, který studoval starověké egyptské lomy, poznamenal: existuje tendence podceňovat technické schopnosti starověkých civilizací. Když vidíme něco, co vypadá příliš pokročile, automaticky předpokládáme, že musí existovat nějaké primitivnější vysvětlení. Tento postoj se projevuje i v odmítání možnosti, že by některé starověké artefakty mohly být výsledkem nyní ztracených technologií. Když archeologové nalezli v roce 1809 leskle vyleštěné vázy z velmi tvrdého kamene, jako je diorit nebo žula, s úzkými kyjky a širokými dutými vnitřky, neměli vysvětlení, jak mohly být vyrobeny. Tyto vázy by bylo obtížné vyrobit i s moderními nástroji. Jejich vnitřní povrchy jsou tak dokonale hladké, že by vyžadovaly nějakou formu strojního obrábění. Přesto oficiální egyptologie trvá na tom, že byly vytvořeny primitivními měděnými nástroji, abrazivními materiály jako písek. Když britský inženýr 2TV M. Flinders Petrie, jeden ze zakladatelů moderní egyptologie, zkoumal stopy po nástrojích na kamenných blocích v pyramidách, zjistil, že některé z nich vykazují charakteristiky strojního řezání. Ve své knize Pyramidy a chrámy Gízy z roku 1883 napsal: tyto stopy po řezání musely být vytvořeny nástrojem, který řezal tvrdší materiál než ocel. Toto pozorování, učiněné jedním ze zakladatelů oboru, bylo od té doby prakticky ignorováno. Proč? Protože zpochybňuje základní předpoklad, že staří Egypťané neměli pokročilé nástroje. Měření a anomálie nejsou omezeny pouze na stavební techniky. Astronomické zarovnání egyptských monumentů je další oblastí, kde oficiální vysvětlení nestačí. Pyramidy v Gíze jsou zarovnány se světovými stranami s přesností, která by vyžadovala velmi pokročilé astronomické znalosti a přesné měřicí přístroje. Kromě toho, 3 hlavní pyramidy v Gíze přesně odpovídají uspořádání 3 hvězd v pásu Orionu, jak byly vidět na obloze kolem roku 10 500 před naším letopočtem. Toto zjištění, poprvé prezentované Robertem Bauwlem, Adrianem Gilbertem v knize Tajemství Orionu, bylo egyptology odmítnuto jako náhodná podobnost. Ale když vezmeme v úvahu, že Orion byl spojován s bohem Usirem, jedním z nejdůležitějších božstev starověkého Egypta, a že mnoho dalších egyptských chrámů je astronomicky zarovnáno s důležitými hvězdami a souhvězdími, náhodná podobnost se zdá být velmi nepravděpodobná. Další příklad selhání vědeckého paradigmatu je takzvaný problém váhy. Mnohé z kamenných bloků použitých v egyptských monumentech váží desítky tun. Největší známý obelisk, který nebyl dokončen a zůstal v lomu v Asuánu, by vážil téměř 1200 tun, kdyby byl dokončen. Jak by bylo možné manipulovat s takovými hmotnostmi pomocí primitivních technologií? Největší jeřáb, který měli Římané o 2000 let později, dokázal zvednout maximálně 10 tun. Moderní stavební jeřáby zvládnou 100 až 200 tun. Pro manipulaci s těmi nejtěžšími bloky a obelisky by bylo potřeba speciální vybavení, které podle oficiální historie neexistovalo. Pod povrchem egyptských monumentů a artefaktů se skrývá fascinující svět matematických vzorců, geometrických principů a vědeckých znalostí, které by podle konvenčního chápání historie neměly existovat. Tyto vzorce nejsou náhodné, ale ukazují na hluboké pochopení univerzálních principů, které moderní věda znovu objevila až v posledních staletích. Velká pyramida v Gíze obsahuje matematické konstanty, které jsou zakódovány v jejich proporcích. Poměr obvodu základny k dvojnásobné výšce je roven hodnotě π, tedy přibližně 3,14. Tento poměr je zakódován s přesností na tisíciny, což naznačuje, že nejde o náhodu, ale o záměrný design. Další matematickou konstantou zakódovanou v pyramidě je zlatý řez, někdy označovaný řeckým písmenem Fi, s hodnotou přibližně 1,618. Tento poměr se objevuje v proporcích různých částí pyramidy a je považován za esteticky dokonalý, objevující se v umění, architektuře a dokonce i v přírodě. Co je ještě pozoruhodnější, pyramida obsahuje informace o rozměrech Země. Výška pyramidy vynásobená miliardou se téměř přesně rovná vzdálenosti od Země ke Slunci. Délka strany základny, měřená v egyptských loktech, odpovídá počtu dní v roce. A obvod základny dělen dvojnásobnou výškou dává hodnotu velmi blízkou délce roku, 365,24 dní. Jak mohli stavitelé pyramidy znát tyto astronomické hodnoty s takovou přesností?
A proč by je zakódovali do rozměrů monumentu, pokud neměli záměr předat tyto znalosti budoucím generacím? Akustické vlastnosti pyramid a chrámů jsou dalším aspektem, který naznačuje pokročilé vědecké znalosti. Králova komora ve Velké pyramidě má takové rozměry, že vytváří stojatou vůjnu přesně na frekvenci 432 Hz, což je frekvence, kterou mnozí považují za harmonickou s přírodními cykly a lidským vědomím. Tato specifická frekvence 432 Hz se opakovaně objevuje v různých starobylých kulturách a jejich architektuře. Je to také základní frekvence používaná v klasické indické hudbě a některých formách meditace. Moderní výzkumy ukazují, že tato frekvence může mít pozitivní vliv na lidské mozkové vujiny a fyziologické funkce. Pokud byly pyramidy a chrámy navrženy tak, aby rezonovaly na této frekvenci, naznačuje to, že jejich stavitelé měli pokročilé znalosti akustiky a možná i jejich účinků na lidskou psychiku a fyziologii. Některé chrámy a hrobky mají tak dokonalou akustiku, že šepot na jednom konci místnosti je jasně slyšet na druhém, i když je vzdálen desítky metrů. Tento jev, známý jako šeptající galerie, vyžaduje precizní geometrické výpočty a porozumění šíření zvukových vln. Astronomické znalosti starých Egypťanů daleko přesahovaly to, co by bylo potřeba pro primitivní zemědělskou společnost. Jejich kalendář, založený na cyklu Syria, byl tak přesný, že by se odchýlil o jediný den za 1000 let, což je přesnost překonávající i gregoriánský kalendář používaný dnes. Chrámy a monumenty byly často zarovnány s astronomickou přesností. Například chrám v Abu Simbel je orientován tak, že dvakrát ročně, v den narození a korunovace faraona Ramese II., paprsky vycházejícího slunce pronikají celou délkou chrámu a osvětlují sochy božstev v zadní svatyni. Dosažení takové přesnosti by vyžadovalo detailní astronomické pozorování po mnoho let a schopnost tyto znalosti přenést do architektonického designu s extrémní přesností. Nejzáhadnějším aspektem egyptské astronomie je však jejich zjevná znalost precese rovnodennosti, velmi pomalého pohybu zemské osy, který způsobuje změnu pozice hvězd na obloze v cyklu dlouhém přibližně 26 000 let. Tento jev byl oficiálně objeven řeckým astronomem Hipparchem ve 2. století před naším letopočtem. Ale egyptské texty a monumenty obsahují reference, které lze interpretovat jako znalost tohoto jevu mnohem dříve. Například zobrazení zvěrokruhu v chrámu v Dendeře ukazuje pozice souhvězdí, které odpovídají konfiguraci oblohy z doby před téměř 7000 lety. Jak mohli Egypťané znát tyto pozice, pokud neměli astronomické záznamy sahající do této doby? A proč by se zabývali tak pomalým kosmickým cyklem, pokud by jejich civilizace existovala jen několik staletí nebo tisíciletí? Precese rovnodennosti by měla smysl jako předmět studia pouze pro civilizaci, která existuje dostatečně dlouho, aby pozorovala její efekty, nebo která zdědila tyto znalosti od ještě starší kultury. Magnetické anomálie kolem egyptských monumentů jsou dalším nevysvětleným jevem. Měření ukázala, že některé oblasti uvnitř a kolem pyramid vykazují neobvyklé magnetické vlastnosti. Velká pyramida mírně koncentruje elektromagnetické záření a vytváří malé magnetické pole. Některé teorie navrhují, že pyramidy mohly být navrženy tak, aby zesilovaly přirozené geomagnetické pole Země. Pokud je to pravda, naznačovalo by to, že stavitelé měli pokročilé znalosti o elektromagnetismu, fenoménu, který byl v moderní vědě plně pochopen až v 19. století. Vodní technologie starých Egypťanů je další oblastí, kde jejich znalosti předbíhaly dobu. Systémy pro sběr, skladování a distribuci vody v některých chrámech a palácích ukazují pokročilé porozumění hydraulickým principům. Například v chrámu Sethiho I. v Abydosu byl objeven složitý systém podzemních nádrží a kanálů, které udržovaly stálou hladinu vody bez ohledu na vnější podmínky. Tento systém fungoval na principu spojených nádob a automatické regulace, konceptech, které byly v moderní hydraulice rozvinuty až o tisíce let později. Znalost zemské geografie je dalším aspektem, který je těžké vysvětlit konvenčními teoriemi. Některé staroegyptské mapy ukazují geografické znalosti, které by neměly být možné bez leteckého průzkumu nebo velmi pokročilých geodetických technik. Například takzvaná Turínská mapa, papyrus datovaný do 13. století před naším letopočtem, zobrazuje část východní pouště Egypta s takovou přesností, že moderní geologové ji dokázali použít k lokalizaci starověkých zlatých dolů a lomů. Ještě záhadnější je, že některé egyptské mapy obsahují oblasti, které byly v té době údajně neznámé,
jako je přesný tvar pobřeží severní Afriky nebo obrys Antarktidy bez ledového příkrovu. Tyto mapy vyvolávají otázku, jak mohli Egypťané znát geografické detaily vzdálených oblastí, které údajně nenavštívili, a jak mohli znát tvar kontinentů pod ledovými příkrovy, když technologie pro takové mapování byla vyvinuta až ve 20. století. Zakódované zprávy v egyptské architektuře jsou dalším fascinujícím aspektem. Mnohé chrámy a monumenty obsahují numerologické a symbolické píjevky, které mohou být interpretovány jako forma komunikace napříč časem. Například počet sloupů v určitých chrámech, jejich uspořádání a vzájemné vzdálenosti často odpovídají důležitým astronomickým cyklům nebo matematickým konstantám. Tyto vzorce jsou příliš komplexní a konzistentní, aby byly náhodné, ale jejich přesný význam zůstává nejasný. Někteří badatelé navrhují, že tyto zakódované informace mohly sloužit jako forma dlouhodobého úložiště znalostí, způsob, jak předat důležité vědecké a kosmologické principy budoucím generacím způsobem, který by přežil pád civilizací a změny jazyků. Při pohledu na egyptské monumenty je stále jasnější, že jejich funkce pravděpodobně daleko přesahovala dekorativní nebo čistě náboženský účel. Mnoho aspektů jejich designu naznačuje praktické, možná technologické využití. Například světelné šachty v Králově komoře Velké pyramidy, které míří na specifické hvězdy, mohly sloužit jako astronomické pozorovatelny nebo jako součást složitějšího energetického systému. Tyto šachty jsou tak přesně zarovnané, že odchylka je menší než 1/10 stupně po celé jejich délce více než 70 metrů. Inženýrské mistrovství projevené v egyptských stavbách je ohromující i podle moderních standardů. Strukturální integrita Velké pyramidy je tak dokonalá, že i po 4500 letech a mnoha zemětřeseních zůstává prakticky neporušená. Pyramida je postavena s expanzními spárami, které umožňují materiálu roztahovat se a smyšťovat s teplotními změnami bez narušení struktury. Má také dokonalý odvodňovací systém, který zabraňuje hromadění vody uvnitř. Tyto píjevky ukazují na hluboké porozumění materiálovému inženýrství a strukturální dynamice. Znalost materiálů projevená v egyptských monumentech je další záhadou. Stavitelé pečlivě vybírali různé typy kamene pro různé části struktur na základě jejich specifických vlastností. Žula byla používána tam, kde byla potřeba pevnost a odolnost, vápenec tam, kde byla důležitá snadná opracovatelnost, a diorit pro části, které měly odolat erozi. Tato selektivní volba materiálů ukazuje na sofistikované porozumění fyzikálním a chemickým vlastnostem různých kamenů, znalosti, které by vyžadovaly staletí experimentování a pozorování. Některé z kamenů použitých v egyptských stavbách byly transportovány ze vzdálenosti stovek kilometrů. Žula používaná v Gíze pochází z lomů v Asuánu, vzdálených téměř 800 kilometrů. Jak byly tyto masivní bloky přepravovány bez kol, tažných zvířat nebo lodí schopných unést takovou zátěž? Tradiční vysvětlení navrhují, že bloky byly taženy na saních přes poušť nebo přepravovány na lodích po Nilu. Ale praktické experimenty ukázaly, že takové metody by byly extrémně neefektivní a pravděpodobně nemožné pro nejtěžší bloky. Je možné, že staří Egypťané měli pokročilejší transportní technologie, které se nedochovaly, nebo znali nyní zapomenuté principy, které usnadňovaly manipulaci s těžkými objekty? Při pohledu na egyptské monumenty artefakty je stále jasnější, že reprezentují mnohem více než jen impozantní architekturu nebo umělecké výtvory. Jsou to fyzická ztělesnění pokročilých znalostí matematiky, astronomie, akustiky, inženýrství a možná i věd, které moderní civilizace teprve začíná chápat. Tyto znalosti nebyly primitivní nebo intuitivní, ale založené na přesném pozorování a pokročilém pochopení přírodních zákonů. Byly zakódovány do kamene způsobem, který přežil tisíce let, jako němé svědectví civilizace, která možná věděla více, než jsme ochotni připustit. Záhadné aspekty starověkého Egypta získávají nový rozměr, když si uvědomíme, že podobné anomálie se objevují po celém světě. Monumenty, které sdílejí překvapivé podobnosti s egyptskými stavbami, nacházíme na místech vzdálených tisíce kilometrů, na kontinentech, které údajně neměly žádný vzájemný kontakt. Pyramidy, nejcharakterističtější prvek egyptské architektury, nacházíme prakticky na každém kontinentu. V Mexiku a Střední Americe stojí desítky pyramid, z nichž mnohé vykazují pozoruhodné podobnosti s jejich egyptskými protějšky, přestože byly údajně postaveny o tisíce let později. Pyramida slunce v Teotihuacánu v Mexiku
má téměř identické základní rozměry jako Velká pyramida v Gíze. Obě mají čtvercovou základnu o délce strany přibližně 230 metrů. Je to náhoda nebo důkaz sdílených znalostí? Co je ještě pozoruhodnější, obě pyramidy jsou postaveny s ohledem na astronomickou orientaci. Egyptské pyramidy jsou přesně zarovnány se světovými stranami, zatímco komplex v Teotihuacánu je orientován s mírným odklonem přibližně 15 stupňů severovýchodně, což přesně odpovídá záměrnému astronomickému zarovnání. V Latinské Americe nacházíme také důkazy pokročilých matematických znalostí podobných těm egyptským. Majský kalendář byl tak přesný, že jeho odchylka by byla pouhý den za 5000 let. Mayové také znali hodnotu pí a používali dvacítkovou číselnou soustavu, která jim umožňovala provádět složité výpočty. Ale nejzáhadnější jsou shodné proporce. Jak v Egyptě, tak v Mezoamerice nacházíme stavby, které jsou postaveny podle stejných matematických principů, využívajících zlatý řez a posvátnou geometrii. V Asii, zejména v Číně, se nachází další fascinující paralela s Egyptem. V provincii Šanxi stojí desítky pyramid, mnohé z nich ještě neprozkoumané. Tyto struktury, dlouho ignorované západními archeology, byly poprvé zdokumentovány americkými piloty během druhé světové války. Čínské pyramidy, stejně jako jejich egyptské protějšky, vykazují přesnou orientaci ke světovým stranám astronomické zarovnání. Největší z nich, takzvaná Bílá pyramida, je údajně vyšší než Velká pyramida v Gíze. Co je nejzáhadnější, čínské historické záznamy naznačují, že tyto pyramidy byly považovány za velmi staré už v době, kdy byly tyto texty psány před více než 2000 lety. Kdo je postavil a kdy, zůstává nejasné. V Evropě nacházíme megalitické stavby, jako je Stonehenge v Anglii, které, ačkoliv se tvarově liší od pyramid, sdílejí s nimi důležité charakteristiky. Tyto monumenty jsou také astronomicky zarovnány s mimořádnou přesností a vykazují důkazy pokročilých matematických znalostí. Stonehenge je zarovnán tak, aby označoval zimní a letní slunovrat a další astronomické události. Jeho stavitelé museli mít hluboké znalosti pohybu nebeských těles a schopnost tyto znalosti přenést do architektonického designu s extrémní přesností. Stejně jako v Egyptě, manipulace s masivními kamennými bloky ve Stonehenge zůstává záhadou. Některé z kamenů váží více než 30 tun a byly transportovány ze vzdálenosti více než 250 kilometrů. Jak to bylo dosaženo v době, kdy kolo nebylo v Británii ještě používáno, zůstává nevysvětleno. Ještě záhadnější paralely nacházíme pod vodou. U pobřeží japonského ostrova Yonaguni se nachází podvodní struktura, která vypadá jako uměle vytvořená pyramidová platforma s terasami, rampami a pravými úhly. Geolog Masaaki Kimura z Univerzity Ryukaus studoval tuto strukturu více než 15 let a dospěl k závěru, že jde o dílo lidských rukou, staré nejméně 5000 let. Pokud má pravdu, znamenalo by to, že v této oblasti existovala vyspělá civilizace v době, kdy byla podle oficiální historie osídlena jen primitivními lovci a sběrači. Podobné podvodní struktury byly objeveny také v blízkosti indického pobřeží v zálivu Chambhat a u pobřeží Kuby. Tyto nálezy vyvolávají otázku, zda mohla existovat globální civilizace před koncem poslední doby ledové, kdy byla hladina světových oceánů o více než 100 metrů nižší než dnes. Pokud by taková civilizace existovala, její pobřežní města a monumenty by nyní ležely pod vodou, což by vysvětlovalo, proč je oficiální archeologický záznam tak neúplný. Mýty a legendy z celého světa poskytují další vrstvu k této záhadě. Prakticky každá starověká kultura má příběhy o božských bytostech nebo bozích, kteří sestoupili z nebe a učili lidi základům civilizace. V Egyptě to byli Neteru nebo Šemsu Hor, v Mezopotámii Anunnaki, v Indii Dévové, v Jižní Americe Virakočové. Tyto bytosti jsou popisovány pozoruhodně podobně napříč kulturami, jako vysocí, světlí, moudří a disponující pokročilými technologiemi. Ještě zajímavější je, že tyto příběhy často hovoří o globální katastrofě, obvykle potopě, která zničila předchozí vyspělou civilizaci. Tento motiv nacházíme v egyptském mýtu o Usirovi, v mezopotamském eposu o Gilgamešovi, v biblickém příběhu o Noemovi a v desítkách domorodých tradic po celém světě. Mohly být tyto příběhy, dlouho považované za pouhé mýty, ve skutečnosti zkreslené vzpomínky na skutečné historické události? Moderní geologie potvrzuje, že na konci poslední doby ledové, přibližně před 11 600 lety, došlo k dramatickému vzestupu hladiny moří,
který mohl zaplavit pobřežní oblasti. Symbolické paralely mezi různými kulturami jsou další oblastí, kde nacházíme znepokojivé podobnosti. Symboly jako Ankáha, symbol života v Egyptě, nacházíme v podobných formách v předkolumbovské Americe. Motiv okřídleného disku, reprezentujícího božskou moc, se objevuje v Egyptě, Mezopotámii, Persii i v kulturách Nového světa. Jak je možné, že kultury údajně izolované tisíce kilometrů a tisíce let vytvářely tak podobné symboly a koncepty? Konvenční vysvětlení hovoří o archetypálních symbolech, vycházejících z kolektivního nevědomí lidstva, ale je toto vysvětlení dostatečné? Globální katastrofa na konci poslední doby ledové je dobře dokumentovaným geologickým faktem. V období známém jako mladší Drias, přibližně před 12 800 lety, došlo k dramatickému ochlazení globálního klimatu, následovanému stejně dramatickým oteplením přibližně o 1200 let později. Tyto klimatické změny byly doprovázeny masivními záplavami, jak se kontinentální ledovce táním proměnily v obrovská jezera, která se občas náhle protrhla. Takové katastrofické záplavy zanechaly geologické důkazy po celém světě, od Severní Ameriky přes Evropu až po Asii. Mohla v této době existovat vyspělá civilizace, která byla touto globální katastrofou zničena? A mohli přeživší z této civilizace položit základy pozdějších kultur, jako byl starověký Egypt, Sumer nebo předkolumbovské civilizace Ameriky? Tato teorie, známá jako hypotéza katastrofického konce doby ledové, získává podporu z rostoucího množství archeologických důkazů. Lokality jako Göbekli Tepe v Turecku, datované do období kolem 9600 let před naším letopočtem, ukazují úroveň architektonické a umělecké vyspělosti, která by neměla existovat v tak rané době. Göbekli Tepe je komplex kamenných chrámů s vyřezávanými pilíři vážícími až 20 tun. Byl vybudován lovci a sběrači bez znalosti keramiky nebo metalurgie, bez tažných zvířat nebo kola. Jak to dokázali, zůstává záhadou. Co je ještě zajímavější, Göbekli Tepe obsahuje astronomické zarovnání a symboliku, která se podobá té egyptské, přestože je o 5000 let starší než nejstarší egyptské pyramidy. Mohly být znalosti a technologie potřebné k stavbě takových monumentů přeneseny z ještě starší, dosud neobjevené civilizace? A mohla tato znalost přežít katastrofu konce doby ledové v podobě stavitelských tradic, esoterických učení? Časová synchronicita je dalším aspektem, který je těžké vysvětlit. Mnoho důležitých monumentů po celém světě bylo postaveno v relativně krátkém časovém úseku mezi 2500 a 2000 lety před naším letopočtem. V tomto období byly postaveny egyptské pyramidy, začaly se objevovat první ziguráty v Mezopotámii, byly vstyčeny kamenné kruhy ve Velké Británii a začaly se rozvíjet první městské civilizace v údolí Indu. Je to náhoda nebo důkaz globálního kulturního impulsu, který ovlivnil různé části světa současně? A pokud takový impuls existoval, odkud pocházel? Další záhadou je podobnost architektonických technik používaných v různých částech světa. Jak v Egyptě, tak v Jižní Americe nacházíme důkazy o používání pokročilých metod řezání a broušení kamene, které by měly být nemožné s nástroji, které měly tyto kultury údajně k dispozici. V obou regionech nacházíme kamenné bloky, které jsou spojeny s takovou přesností, že mezi ně nelze vsunout ani list papíru. Tyto spojení často nemají žádnou maltu a přesto přežili tisíce let a četná zemětřesení. V peruánských lokalitách jako Sacsayhuamán nacházíme stěny postavené z masivních nepravidelných bloků, které jsou spojeny s téměř nemožnou přesností. Tyto bloky, z nichž některé váží více než 100 tun, jsou opracovány tak, aby dokonale zapadaly do okolních kamenů, vytvářejíce spojení, která jsou i dnes technologickým zázrakem. Podobné techniky nacházíme v Egyptě, zejména v takzvaném údolním chrámu vedle Sfingy, kde obrovské vápencové bloky jsou opracovány a spojeny s podobnou přesností. Jak je možné, že kultury údajně izolované Atlantickým oceánem vyvinuly tak podobné a tak pokročilé stavební techniky? Je pravděpodobnější, že tyto techniky byly nezávisle vynalezeny dvakrát, nebo že existoval nějaký společný zdroj těchto znalostí? Při pohledu na všechny tyto paralely a korelace je stále těžší udržet konvenční pohled na lidskou historii jako na lineární vývoj od primitivních k vyspělým společnostem. Místo toho se zdá, že vzorec je mnohem složitější, možná cyklický, s obdobími vzestupu a pádu civilizací. Existuje zvláštní ticho, které obklopuje staroegyptské monumenty. Není to jen absence zvuku, ale cosi hlubšího,
téměř hmatatelného. Je to ticho, které má váhu, substanci, přítomnost. Ti, kteří strávili noc uvnitř Velké pyramidy, často mluví o tomto tichu jako o něčem živém, jako o entitě, která s nimi sdílí prostor. Když stojíte sami v Králově komoře uprostřed noci, daleko od turistického ruchu a moderního světa, ticho vás obklopí jako hustá můha. Je to ticho tak dokonalé, tak absolutní, že můžete slyšet tlukot vlastního srdce, proud krve ve svých žilách, elektrické impulzy putující vašimi nervy. Akustické vlastnosti této místnosti jsou pozoruhodné. Zvuk se zde nechová jako v běžných prostorech. Normální řeč je pohlcena, zatímco určité frekvence, zejména hluboké tóny, jsou zesilovány a rezonují v prostoru způsobem, který působí téměř nadpřirozeně. Inženýr Tom Denley, který prováděl akustická měření uvnitř Velké pyramidy, byl ohromen tím, co objevil. Pyramida funguje jako obrovský rezonátor, zesilující a soustřeďující zvukové vlny specifických frekvencí. Nejsilnější rezonance byla naměřena na frekvenci 432 Hz, což je frekvence, kterou mnozí považují za harmonickou s přírodními cykly. Co je ještě zajímavější, tato frekvence má měřitelný vliv na lidský mozek. Elektroencefalografické studie ukázaly, že vystavení této frekvenci může indukovat změněné stavy vědomí, podobné těm, které jsou pozorovány během hluboké meditace. Byly pyramidy navrženy jako akustické komory pro indukci změněných stavů vědomí? A pokud ano, k jakému účelu? Staří Egypťané věřili, že zvuk má tvořivou sílu. Jejich stvoření světa začíná zvukem, slovem vyštěným bohem ptahem. Tento koncept tvořivého slova nebo zvuku nacházíme v mnoha starověkých kulturách, od egyptského ptaha přes indické om až po biblické, na počátku bylo slovo. Moderní věda začíná chápat, že zvuk může skutečně formovat hmotu. Experimenty s cymatickými vzory, kde zvukové vibrace vytvářejí geometrické vzory v písku nebo tekutině, ukazují, jak zvuk může organizovat chaotickou hmotu do koherentních struktur. Když člověk vydá dlouhý, nepřerušovaný tón určité frekvence uvnitř Královy komory, celý prostor začne vibrovat, jako by se sám kámen rozezněl v odpověď. Je to zkušenost, která přesahuje běžné smyslové vnímání. Něco, co musí být zažito, aby to bylo plně pochopeno. Ale ticho v pyramidě není jen akustickým fenoménem. Je tu také zvláštní elektromagnetické ticho. Měření ukázala, že vnitřek Velké pyramidy je odstíněn od vnějšího elektromagnetického záření. Je to, jako by stěny pyramidy fungovaly jako Faradayova klec, izolující vnitřní prostor od vnějších elektromagnetických polí. Toto stínění je obtížné vysvětlit přirozenými vlastnostmi vápencových bloků, ze kterých je pyramida postavena. Vápenec není elektricky vodivý materiál, který by normálně poskytoval takové stínění. Jak tedy tento efekt vzniká? Někteří výzkumníci navrhují, že původní vápencové obložení pyramidy, které bylo téměř kompletně odstraněno během staletí, mohlo obsahovat minerály nebo jiné látky, které poskytovaly tuto stínící vlastnost. Jiní spekulují, že je to důsledek samotné geometrie pyramidy, která nějakým způsobem interaguje s elektromagnetickým polem Země. Ať je vysvětlení jakékoliv, důsledek je fascinující. Osoba uvnitř pyramidy je izolována nejen od zvuků vnějšího světa, ale také od jeho elektromagnetického šumu. Je to prostředí, které nemá v přírodě obdoby, uměle vytvořený prostor ticha, který obklopuje člověka ze všech stran. Co je účelem takového prostředí? V moderní vědě používáme podobné izolované komory pro citlivé experimenty, kde vnější rušení by mohlo ovlivnit výsledky. Byly pyramidy navrženy jako jakési starověké laboratorní prostory pro experimenty, které vyžadovaly podobnou izolaci? Nebo byl účel více spirituální povahy? Mnoho duchovních tradic po celém světě praktikuje nějakou formu izolace jako prostředek k dosažení změněných stavů vědomí. Od šamanských sweat lodges po buddhistické jeskyně pro meditaci, izolace od vnějších smyslových vstupů byla používána k facilitaci hlubokých vnitřních zkušeností. Někteří návštěvníci pyramid popisují zvláštní vnímání času uvnitř těchto struktur. Čas se zdá plynout jinak, pomaleji nebo rychleji než obvykle. Někteří dokonce mluví o chvílích, kdy se čas zdá zastavit úplně, o momentech věčnosti uprostřed běžného vědomí. Tyto subjektivní zkušenosti je obtížné vědecky měřit nebo vysvětlit, ale jsou konzistentně reportovány napříč kulturami a časovými obdobími. Od starověkých Egypťanů až po moderní turisty,
Pyramidy vyvolávají podobné reakce, podobné změny v percepcí a vědomí. Je to náhoda nebo záměrný efekt jejich designu? Byly pyramidy navrženy tak, aby měnily lidské vnímání, aby otevíraly brány do jiných způsobů bytí nebo chápání reality? Psychické efekty pyramid jsou další oblastí, která zůstává vědecky neprozkoumána, přesto je předmětem mnoha svědectví. Lidé často mluví o zintenzivnění snů po návštěvě pyramid, o nečekaných vzpomínkách nebo vizích, které se objeví během nebo po jejich pobytu v těchto starověkých strukturách. Někteří dokonce popisují zkušenosti, které by v jiném kontextu mohly být označeny jako paranormální, jako jsou mimotělesné zážitky, telepatie nebo pocity spojení s něčím větším než oni sami. Ačkoliv tyto zprávy jsou anekdotické a nemohou být považovány za vědecké důkazy, jejich konzistence a četnost naznačují, že něco neobvyklého se děje v interakci mezi lidským vědomím a těmito starověkými monumenty. Rituální použití ticha a zvuku bylo dobře dokumentováno v mnoha starověkých kulturách. V egyptských chrámech probíhaly složité rituály, které zahrnovaly zpěv, intonace a období absolutního ticha. Tyto praktiky nebyly pouhé ceremonie, ale technologie vědomí, nástroje pro navození specifických mentálních stavů. Moderní neurověda začíná chápat, jak zvuk a ticho ovlivňují lidský mozek. Určité zvukové frekvence mohou indukovat specifické mozkové vůjny, od beta vln spojených s bdělým stavem přes alfa vůjny spojené s relaxací až po theta a delta vůjny spojené s hlubokými meditativními a spánkovými stavy. Používáním kombinace zvuku a ticha v precizně navržených akustických prostorech by bylo možné indukovat specifické stavy vědomí s vysokou přesností. Mohli staří Egypťané znát tyto principy a zabudovat je do svých monumentů? Rezonance a frekvence jsou koncepty, které překlenují mezeru mezi starověkou mystikou a moderní vědou. Kvantová fyzika nám říká, že na nejzákladnější úrovni je všechna hmota vlastně energie vibrující na různých frekvencích. Vše, od subatomárních částic po galaxie, existuje v stavu neustálé vibrace, neustálého pohybu. Starověké kultury po celém světě intuitivně chápaly tento princip, vyjádřený v konceptech jako indické nada bráma, svět je zvuk, nebo pythagoreovská hudba sfér. Tyto tradice vnímaly kosmos jako symfonii vibrací, jako obrovský rezonanční systém, ve kterém všechno je propojeno prostřednictvím harmonických vztahů. Když se vrátíme k pyramidám s jejich precizními matematickými proporcemi a záhadnými akustickými vlastnostmi, nemůžeme se ubránit otázce, zda byly navrženy jako obrovské rezonanční komory, nástroje pro navázání harmonického vztahu mezi lidským vědomím a kosmickými silami. Ticho pyramid není prázdnotou. Je to ticho plné potenciálu. Ticho, které čeká, až bude naplněno správným zvukem, správnou frekvencí, která otevře brány k něčemu, co přesahuje běžné chápání. A možná právě v tom spočívá největší tajemství těchto starověkých monumentů. Nejsou to jen hrobky nebo chrámy v běžném slova smyslu. Jsou to nástroje, technologie vědomí, klíče k dimenzím zkušenosti, které moderní svět teprve začíná znovu objevovat. Stojíme na prahu tisíciletí a díváme se zpět na monumenty, které přežily věky. Pyramidy, chrámy a sochy starověkého Egypta zůstávají jako svědkové času, jako kamenné archivy znalostí a moudrosti, které jsme možná ještě plně nepochopili. Čím více je studujeme, tím více otázek vyvstává. Jak jsme viděli, mnohé aspekty egyptské civilizace odporují konvenčnímu chápání historie. Přesnost jejich staveb, matematické znalosti zakódované v jejich proporcích, astronomické zarovnání jejich monumentů, to vše naznačuje úroveň vědeckého porozumění, které by nemělo být možné pro civilizaci, která údajně neznala kolo, neměla železné nástroje ani znalost elektřiny. Podobné anomálie nacházíme po celém světě. Od Mexika po Čínu, od podvodných struktur u japonského pobřeží po megalitické monumenty Evropy. Tyto paralely naznačují možnost, že historie lidské civilizace je mnohem složitější a možná mnohem starší, než jsme si mysleli. Co kdybychom nebyli pávní vyspělou civilizací na této planetě? Co kdyby před námi existovaly jiné kultury, stejně vyspělé nebo možná pokročilejší, které byly zničeny přírodními katastrofami nebo jinými událostmi a zanechaly po sobě jen fragmenty svých znalostí? Myšlenka cyklické historie, kde civilizace vznikají, dosahují vrcholu a poté upadají, není nová. Najdeme ji v hinduistickém konceptu jug, v majském pojetí světových věků, v řecké ideji zlatého, stříbrného a železného věku. Možná tyto mýty nejsou jen příběhy,
ale zkreslené vzpomínky na skutečné historické cykly. Geologické záznamy ukazují, že Země periodicky prochází dramatickými změnami. Kontinentální drift, změny klimatu, dopady asteroidů, výbuchy supervulkánů, všechny tyto události opakovaně přetvářely povrch naší planety a ovlivňovaly vývoj života na ní. Je naivní si myslet, že moderní civilizace je imunní vůči takovým událostem, nebo že jsme první, kdo dosáhl určité úrovně technologického pokroku. Možná jsme jen nejnovější článek v dlouhém řetězci civilizací, z nichž každá věřila, že je první a jedinečná. Když se podíváme na monumenty jako Velká pyramida s touto perspektivou, můžeme je vnímat ne jako primitivní hrobky, ale jako pokus předat znalosti přes propast času, jako kapsle času navržené tak, aby přežili katastrofy a předali důležité informace budoucím generacím. V tomto světle jsou záhadné matematické konstanty zakódované v proporcích pyramid, astronomické zarovnání chrámů, podivné artefakty a technologie, které se zdají být mimo svůj čas, možná částí větší zprávy, kterou se naši předkové snažili předat. Ale co by tato zpráva mohla obsahovat? Jaké znalosti by byly tak důležité, že by si zasloužily být vytesány do kamene s takovou přesností a na takovou škálu? Možná je to varování. Mnoho starověkých kultur má příběhy o globálních katastrofách, které zničily předchozí civilizace. Možná se naši předkové snažili varovat budoucí generace před podobnými událostmi, předat jim znalosti, které by mohly pomoci přežít. Nebo možná šlo o pokus zachovat vědecké a kosmologické znalosti, které by jinak byly ztraceny. Pokud by starověká civilizace věděla, že čelí vyhynutí, co by chtěla zachránit? Pravděpodobně své nejcennější objevy, své porozumění vesmíru, matematice, fyzice a dalším vědám. Další možností je, že tyto monumenty sloužily jako jakési kosmické majáky, jako způsob komunikace s jinými inteligencemi, ať už pozemskými nebo mimozemskými. Jejich přesné zarovnání s hvězdami, jejich matematická přesnost, jejich gigantická měřítka, to vše by je činilo viditelnými a rozpoznatelnými jako umělé struktury i z velké vzdálenosti. Ať už byl záměr jejich stavitelů jakýkoliv, jedno je jisté, tyto monumenty mají schopnost probouzet v nás údiv a zvědavost. Vyzývají nás, abychom zpochybnili své předpoklady, abychom se podívali za hranice našeho současného chápání historie a civilizace. A možná právě v tom spočívá jejich největší hodnota pro nás dnes. V době, kdy se lidstvo potýká s bezprecedentními výzvami, od klimatických změn přes vyčerpání zdrojů až po existenční rizika spojená s našimi vlastními technologiemi, může pohled na tyto monumenty sloužit jako připomínka, že nejsme nezranitelní, že civilizace mohou vzkvétat a upadat, že naše současná realita není nevyhnutelná ani věčná. Přežití naší vlastní civilizace může záviset na naší schopnosti poučit se z minulosti, pochopit cykly vzestupu a pádu, které formovaly lidskou historii, a možná znovu objevit znalosti, které byly ztraceny v proudu času. Zároveň nás tyto monumenty učí pokoře. Ukazují nám, že i bez moderních technologií, bez počítačů a strojů, byli naši předkové schopni dosáhnout úžasných věcí. Měli hluboké pochopení matematiky, astronomie, akustiky a dalších věd, pochopení, které jsme možná dosud pijůně neocenili. Moderní věda udělala ohromné pokroky v posledních několika staletích, ale stále jsou oblasti, kde starověké kultury mohly mít znalosti, které jsme ztratili nebo které teprve znovu objevujeme. Od přírodní medicíny přes udržitelnou architekturu až po techniky manipulace s vědomím, existuje mnoho oblastí, kde se můžeme učit od minulosti. Když se vracíme k záhadám starověkého Egypta, možná nejdůležitější otázkou není, jak byly pyramidy postaveny nebo k čemu přesně sloužily. Možná nejdůležitější otázkou je, co nám mohou říci o nás samotných, o naší historii jako druhu, o našem místě v proudu času. Jsme dědicové dávných civilizací, neseme jejich DNA, jejich jazyky, jejich příběhy a mýty. Možná také neseme fragmenty jejich znalostí, ukryté v našich kulturních tradicích, v našich nevědomých archetypech, v základech našich věd a umění. Pyramidy a další starověké monumenty možná slouží jako klíček k odemknutí těchto dávných znalostí, jako zrcadla, ve kterých můžeme zahlédnout nejen svou minulost, ale i potenciální budoucnost. Když stojíme před těmito monumenty, jsme součástí kontinua, řetězce generací, který sahá tisíce let do minulosti a potenciálně stejně daleko do budoucnosti. Naše rozhodnutí dnes, naše volby a priority určí, zda tento řetězec bude pokračovat, zda znalosti a moudrost,
které jsme nashromáždili, budou předány dál. V tomto světle se pyramidy stávají nejen svědky minulosti, ale také majáky pro budoucnost, připomínkou našeho potenciálu jako druhu a naší odpovědnosti vůči generacím, které přijdou po nás. Když se západ slunce barví do ruda, vrzhá dlouhé stíny pyramid přes pouštní písek. Tyto stíny se pomalu pohybují, jako ručičky gigantických hodin, měřících čas ne v hodinách nebo dnech, ale v tisíciletích. V tomto světle se naše moderní civilizace jeví jako pouhý okamžik, jako krátký záblesk v dlouhém proudu času. A přesto tento okamžik může být rozhodující. Stojíme na křižovatce s technologiemi, které nám umožňují buď zničit sami sebe, nebo dosáhnout nebývalé úrovně prosperity a porozumění. Rozhodnutí, která učiníme v příštích několika desetiletích, mohou určit osud lidstva na tisíce let. Možná právě proto jsou pyramidy a další starověké monumenty tak fascinující a důležité. Připomínají nám, že nejsme první, kdo čelí takovým rozhodnutím, že nejsme jediní, kdo se snažil pochopit své místo v kosmu a zajistit přežití svých znalostí a hodnot. Tiše stojí jako strážci času, jako svědkové vzestupu a pádu civilizací, jako úložiště moudrosti, která možná ještě čeká na své pivné objevení. A pokud se naučíme správně naslouchat, pokud se naučíme vidět nejen očima moderní vědy, ale také s otevřeností k jiným způsobům poznání a chápání, možná uslyšíme jejich poselství. Možná jsme se nikdy nedívali správně. Možná odpovědi byly vždy před námi, vytesané do kamene s přesností, která vzdoruje času, zakódované v proporcích, které přetrvávají tisíciletí. Možná nejsou pyramidy otázkou, ale odpovědí. A možná, jen možná, když konečně porozumíme jejich poselství, objevíme nejen svou minulost, ale také klíč k naší budoucnosti.